Počkej. Přemýšlej, že tady zase, takže to musíme další pozici. Podívám se držet, aby si válku. Jenom tady hranici. Jenom tady, jsem neměl v plánu. Tak na to tady přijde, tak, tak tady přijde. A teď to vymatí, nevím, tady jsou, ale já to můžu taky, ne? Ale to máme celou že tady levo. Já třeba to budu, tak jo, tady já už ne, hele. Další si padne do, tak, konečně jdu zase, konečně, ne, jdu přednastavit, ne, nechci, já chci tohle, ne, to chci jmenovat Dustinu, ne, Sono, protože se tady už nějaký jako zapydlej. Kolik můžete mít už armády? To se vám zvýšilo. Doufám, že už mohou mít víc armád. A teď už můžete mít víc. Když tady víc. Tak armádu to máte dole. Takhle si vám rozpoutám. Teď je mi jedno, jak to dopadne. Kolik už vlastně ho, který frčí? Zatím tady ta. Co ty? Jste ve válce, budeme se jít nahoru. Už to taky vypadá, jak to vypadá bojovně. Oni jdou na vás. No. Oni jdou na vás. Ani hnout. Ups, co se to děje? Co je tady? Tohle se mi hodí. Jedna věc se mi tady bude hodit. A to je tohle. Je to je usmířen. A udělám tohle. A to by mohlo fungovat. Já se tady ukázal nějaký šipky. To je zajímavé, protože mají jenom jednu to armádu. Tady tam aspoň tady to zkoumávat, doufám.
Hranice střepa, kde? Vypadá to, že tady. Yoshi. Útočte! Jak to zdržujete tady? Já jsem to odvážný. Co máš? Hej, hovo? Tady si nic neděje. Hej, vidíš, to někam jde. Tam chceš takový. Proč jsi smutnej? Máš hlad? Nemáš. Jsi moudrej. Jsi něco zažil a zda strašně zrozuměj. Utíkej. I tady ten On nesmrtelný je, tak toho jsem udělal schválně. Dobrý. Tak dáme, že si z téhle zemi vy zblázníte, aspoň částečně. To bylo, myslím, tady někde. Jo, tady to vypadá. Ne. Tak asi ne. Myslím, že tady jako to šílenci můžu rozsít. Ne, to tady. Jo. Já takhle oslabím. Jak to, že vy neútočíte? Tak nechápu, proč neútočí.
Tady jako ale můžu jít tady tou armádou. Jo, to je... A to se mi bude hodit. Takže... Jo, to je to jiné. Marketer potřebuji. Jo. Máte pod s nima válku? No máte? Tak běžte. Hele, vidíte? Jo, konečně, běžte na ně. Hele. Amazon byl ubyt. Hej! Nic takovýho. A stop. Pár si z vás vemu a donesu vás, takže kousek z vás. Sem. Dvě armády. Lezu. Nekoumej tady. Ty mají lepší kulturu než tady. Tohle, večer. A vyvíjej, za chvilku budou mít
mlýny. Zase je trošku jinou a vyvíjejí lepší paráky. Mají, bro, 3 kultury. A líbí se mi konečně, že mají... Na ně nemůžou, takže... Tak jsem připravený. Tak, a válka. Kdo je silnější, se kouknu. Tak stop. Tak vás mírně ještě vyvraždíme, aby to bylo lepší, ale ne všechny. Vemu si něco maličko ničivého, boom. No to je dobrý, že to je instantní kaše v podstatě. Tak. Jo, já jsem mal zasahl jiný, špatný území. Boom. Teď si kouknu, kolik mají teď základky. 24 z 26. Já tady nebudu šetřit. Tak. 12, ty máte 0 a tady 17, 6. Takže na to tedy ještě tady snížím, no to nebylo jako tak, jo. Že snížím počet obyvatel takhle. Kouknu se, kolik jsem myslel, že jsem ještě k tomu neznížil. Tak, vemu ten magnet, takže vemu magnet, vemu zase... Kde je ta armáda? Neříkej, že zanikla. Jo, tady. Posunu sem. Takže se neposunul. Se uvidí, jestli posouvám i král. Jo, omlouvám jsem posunul i král. Ten by to měl být tady. Ten. Já se odsunu od krále. Jo, dobře jsem to určil. Vás dáme sem. I tebe dáme sem. Tak. Teď se kouknu na válečný rejstřík, kdo má zatím 1. Hej. Hej. Stop. Takže kdo bude tady rychlejší? Muhahaha.
Hej, to se mi nelíbí. Proč vyhrává ve válce? Já se chci kouknout. Jsem omylem nezabil všechny jejich vojáky. Počkej. To už jsou skoro všichni vojáky. No. Jo. Kolik vojáků tady je? Jste všichni vojáci? Jo, budete s kockama. Je všichni, kdo může bojovat, neboj. Běžte sem. Tady, aby to bylo lepší. Takhle tebe. Jo, jste zelený. No já vím, že to trošku nevýhoda. Rozprášit armádu. No, přesně tak. Ukázat moc. A teď se kouknout. Jo. Odsapnout. Hej. Jo. Poslední vojáky dva. Něco byl zabili. Aby vyhráli. Asi mírně ups. Počkej, co? Ne. Ale tak aspoň jako budou mít další jako. Doufám. Další jako vojáky. Doufám, že to bude zvýšit prapor. Samou jeden. Tak. No. Nerostlo. A vy teďka vám urychlíme putování domů, takže vás mám bakřičení. Aha, to jsem měl vzal jeden. Co to je? Ty! To já vás fakt nechci, já chci jenom nějaký ty. Jeden prapor, já chci vzít jeden prapor a dát ho sem. Jeden prapor, dát ho sem. Jo. Doufám, že vás je tak kapet. Jo, ty, co jdou za ním, jsou z tady toho. Jo, dobré. Hej. Hoši. Tak, ukážeme mapu. Jo? Necháme říšičky hezky růst. I když na to tak trošku. Tak máte ty armády. 25. 3 prapory zase jeden. Velký. Jo, to je armáda. Tak já teďka nebudu podvádět. Kolik to tady mají těch? Co
koukneme na nějakou, je tu nějaká co? Ne. Bylo smutný, kdyby se tady, ale co kdyby? To mě teďka napadlo udělat první jejich světovou válku. Takže já se kouknu, kolik má tady ten. 24 armády, ale já chci celkově. Celkově má 71. Takže 25, 24, takže 25 plus 24 je 49, 49 plus 33, 3 plus 9 je 12, držím si jedničku, 40 plus 30 je 70, plus 1 je 50. 50 proti 72. Nevychází moc dobře. Takže aby jsem srovnal počet, ten se naštve, já se jenom teďka přepočítám. Ten má 18. Ten má teďka, jo. Ten se na všechny naštve, takže má záští. One, ej. War. What the war of war jedna. Tak. Já na chvilku stopnu čas. Tak, čas stopnout. Kolik tady těch armád míří? Tady to míří se. Tady ty se berou tady. Kolik tady je armády, kolik tady. Tak, aby to bylo vyrovnanější. Tak vemu magnet, vemu. Přemysťovat opatrně. Dáme sem. Potom tady ty. Aby to bylo takový rychlejší. No, samozřejmě, že přesunu. Tak. Takže vím, že ten prostřední je král. To myslím. Jo. Dobré. Vás přemístím. Sem. Já jsem ho vzal i s tím. Sem. Sem. Trošku se vás rozdělím. Ještě takhle chcípnou tady, tak já je trošku mírně rozpráším. Pás.
Zač. Čo už? Tady pomáhaj. Tak, válka z světa skončila. Takže, dejme tomu, první světová válka skončila. Stopnu čas. Kolik se nám teda zapnul se čas. A já bych potom teďka dal, jakože všude celosvětové příměří. Že celosvětové příměří. Magnet vemu. Stopnu čas. Vemu tady ty panáky. A dám je sem. Tak. I když jsem trošku pomáhal, takže ta válka byla rychlejší. Takže jo, chápete. Už to by se tady ty armády, než by došly sem, tak by to bylo pomalý. Taky nám aspoň zanikla jedna z nejmocnějších těch civilizací. Celkově ty mají kolik? 59. Jakož oni prostě putovali hrozně dlouho, jak vidíte, tak tady už jako jsou sice skoro všichni na svých místech, ale než se tady to dostane sem, to chvíli trvat bude. Tak já dám teďka chvilinku mír. A doba cestování za chvilku nám započne. To mě zajímalo, když bude už doba kolonie. Jo. Má někdo vyspělý lodě? Ty ještě ne. Ty dekadou s tady těma. Nikdo zatím nemá ještě vyspělý lodě. To je zajímavý. Jo, zkradli různý civilizace. A hele, výzkum, pokrok učení se tajemství z jiných světů, ale to bude už vyspělější lodě. Takže budeme mít první kolonie. Dobrá. Ty dělají nějaký nový výzkum. Tak, všichni armády už jsou hezky u sebe. A já jdu dělat kolonii. Něco jako Afriku. Teda co? No ne. Co se řekl? Něco jako Indii, Austrálie a tak. A budou to mít jakože vysoký horský štíty, protože popis. A z jedné strany, kam se tam... Bylo to nádhera,
Měl to vysokohorský štíty. Úplně super. Chudák civilizace. Prostě to bylo superový, chápete to? Takhle úžasnou věc jsme neviděli. A víte co? Byly tam nádherný zálivy. A úplně superový. Píp. To nikdo neslyšel. Ten mořský záliv, ten bude super. Tak, rozprašovač potřebuju, aby jsem to upravil. Jaký rozprašovač? Takhle upravuji každý pohoří teďka nově. Každou věc, aby to bylo lepší a mělo to víc třeba tu strukturu. To mě připomíná, upravoval jsem tady ten ostrov. Jo, vypadá to, že ano. Potom koukneme, jaká je ta... Já už natáčím hodně dlouho. Takže. Příště vám dám, že máte napsat do komentářů, jaké tady má být civilizace. Já jsem, jelikož tady skoro nikde není, dám tohle. To je jedině tady. Ej, co se tady děje? Má být mír. Má tu být mír, žádná válka. Ty mají 3... Počkat, co? Hele, to jsme si nedomluvili. Takže. Si teďka tady trošku pohrajeme. Nebo to já to tady vymažu. Dobře. Stop. Dejme si magnet. Naštěstí za chvilku to bude dobré. Konec války. To na mě prostě hrozně štve na nich. Že to tady prostě vzniklo přírodně, jo? Trošku něco nebezpečného tady jsem dala, něco na tvarování. Můžete dokonce rozmetat. Tady nějaký takový menší ten byl a tady ne, takže, ale jako aspoň to dává peskos, že? Doba koloniální je super věc. Se tady postarám. Ej.
To byl jako tady ten. Jo. Ne. Tady ten. Asi jo, to vypadá. Jo. Tak ať tady bojujou. Já tady dodělám tady ten nádherný ten. Tady chudáka vemu. Tady vemu do magnetu. Tam ho domů. Něco jsem dopadl na zem. Otevko. Tak, já teďka tady vemu něco, co bude dobrý. Tady vemu tohle, vemu. Hej, jako, já tady dám. To jsme se rozhodli. Tohle. Ale já to dám takhle do poloviny. Ne, naopak. Dám to takhle. Tady budou 3 biomy. Tak. Tak. A. Tak. A uprostřed bych dal nějaký takový víc, co vystuje všechny. Což je, bych řekl, bažina. Jo. Teď bych tomu dal, jakože to je prostě jaký to neobydlený. Pořádně, zatím neobydlený. To pořádný počet stromů. Pokud tady ta civilizace bude moc zlobit, dostane bombás. A dáme první, ještě tam dáme zvířata, to byl převážně slepice. Tak, koček. A lišek. Jo. No jo. Tak. Lidi. A to, že jako úplně trošku blbá civilizace se to tuhle civilizaci pojmenujeme Lulalaka. A pokud vás napadne nějaký lepší jméno, tak ano, napište do komentářů. Kukulaka. A ať si začínají tady jako vyvíjet. Mají prvního krále, žádný žádnou civilizace. Jo, mají barona zatím. Namyšlený, panoridní, zázračně zrozený a očarovaný. První ta vesnice. To se kouknu, to se neviděl, že tady je. Že tady. Zdroje jídlo nemají zatím. Zbraně a mají ty zlato, dřevo, to mají mít. Zvířecí kosti a krystaly. Drahé kameny. Kůže. Kosti, počet 7. Jo, to bych mohl někam dát. Vzácné kovy. Takže když tady skoro nic není, tak vzácné kovy dáme sem. To je těžební zóna. Bohatá na suroviny. To je kvůli tím potkám, že? Podobný věci budou tady, tak byl převážně tady ten. A tady bude to velmi malé množství, ale zase to tady mají urodný.
velmi malé množství stříbra, velmi malé množství tohle, velmi malé množství tohle, velmi malé množství tohle a velmi malé množství tohle. Přivážně žluté. Každá civilizace bude mít odkud čerpat. Jo. Mají hornickou část. Ale mě o co stát. Kdyby tady už stěžili. Městečka. Amazon. Jo. Tak jen tady musí vidět, co přibírat. Kolik mají vojáků? 12. Tak co vy? Chodíte do těch nebezpečných částech, ale tam ty už kopou a mají tady taky toho. Co vy? Je zcela neobjevený. A to by bylo taky dobrý sem dát nějaký ty. A tak jako na hranu, jakože takhle. Na hranu jejich zemi. Vždycky takhle dát malou spršku Arkovu. Hej, pozor, aby ti to nezabilo. I kámen, jako se jim bude tady hodit. Jo. Můžeme je bohaté na to. Tady už mají 2 armády. To je jedna z tohohle. Jakože. Co tady už se to dovyzkoumali? Ne. A kdo máte ty kolonie? Oni tady překazili, že? Jo. A ty mají doky. To je první doky, ale oni tady nemají moc doky. To jsou takové doky. To by měli mít ale každý. Tady se už moje zatím namnožily. Je hezky, že jo? Teď vydělají první lodičku. Mají kulturu první. A budou hodně pozadu. Já ty nechám růst podle toho, protože tam budou mít častý monzumy. Ty budou prostě chodit takhle. To velikánský deště, monzumový. Tam to bude asi speciál. Že by jim ten dešť vadil. Uschlý. Nejde větr mě uschlý. Jako tady prostě ta miniaturní patinka. A první lodička tady vyplouvá. Kouknu. Jero bylinky. A já jim někam vybrou bohatí na tohle. A prsknu. Pod
celé území jsem to neměl v plánu. Chci čistič kamenů. A to je jen kamenů. To bude tady. Já hledám vyčistí to je kameny. Jachti, ale čistí. Projaza, já. Hej! Rychle s tím přestaňte. Hodně rychle. Jestli chcete válčit za mojí nepřítomností, tak klidně válčíte s tartima něco to je. Napište, pokud si myslíte, že moc to. Lepší. A chci stromy. Přece prales. Tak. Dám malý kamínky. Chci tu mít málo kamínků bohatých na tyhle. Chci, aby byly tady. Tady to bylo to oblast. A fakt malinko tady těch. Fakt malinko zlatá. Fakt malinko tady v téhle malé oblasti. Fakt málo stříbra v téhle oblasti. A pár šutrů. Takže je nový král. Já se s tím ostrůvkem pro dnešek se vámi loučím. A dejte odběr a like. Čau.